Exkluzivně vám nabízíme kancelářské prostory v historické budově Paláci Archa v centru Prahy, kde v roce 2009 proběhla rozsáhlá rekonstrukce, díky které bylo dosaženo vysoké kvality prostor třídy A. Palác Archa je památkově chráněná budova, navržená známým českým architektem Josefem Gočárem ve stylu rondokubismu. Komplex tvoří čtyři budovy A, B, C, D se samostatnými vchody, které jsou funkčně propojené prostřednictvím malebného zeleného átria. V budově jsou modernizované výtahy, centrální recepce, přístup 24 hodin 7 dní v týdnu, ostraha objektu, vstup na magnetické karty a podzemní parkování. V přízemí budovy se nachází divadlo Archa a kavárna Starbucks. Dále je v dosahu 5 minut stanice metra Florence. K dispozici jsou kancelářské prostory, které jsou v kombinaci otevřeného prostoru a samostatných kanceláří s otevíratelnými okny a vzduchotechnikou s ventilací, včetně samostatné kuchyňky a sociálního zařízení. V případě zájmu nás kontaktujte. Jsme tu pro vás.